Pánové, v závěrečném pohovoru jste uspěli. Samozřejmě někteří hůře, jiní lépe. Ale všichni jste se projevili jako schopní samostatného výkonu služby. Já jsem rád, že jste to udělali, tak to dneska oslavíme, jo. Ne, že by byl notorik, ale jsem zvědavý, jak se v hospodě ukážete teda. Ale tak nám dejte všem pivo normální, no. A co vy, Maňa, co si dáte? Dvojku nebo flaš, a dejte mu flašku, ať je nějaká švanda. Chtěl jsem si říct, máte aspoň v kuchyni akvárku? Ne, že ne, jo. Ale se tady všichni buzeranti. Co tam řvou vedle? Ale Sparta dala gól, no. Sparta, jo? A ty znám takovou hezkou básničku. Sparta, Sparta, buzerantům si řátej, Sparta. A to jste přehnali, pánové, jo? Tady to je u Spartana. Koukejte vypadnout, hele. Zavolej 158. Hele, hasiči jedou, cože? Ježi, tu nemi ty želízka, ty čendo. Ty vole, záchytka. A máte po ptáka. Jo, proč se nemůžu po ránu protáhnout? A protože jsem příšíru... Počkej, proč jsem přivázaný k posteli? To je to za šprťouklad a můžete mi to z hordy nějak vysvětlit? Nemůže, no, páč mají zacpanou kušnu. Kudíček, pánové, hezky jsme to vymňoukli. Zmatlali jsme se jak sarský důstojníci, jo. Já jsem ještě teď jako turbo. A jestli se nepletu, jo, tak jsme na záchyce teda. Jsme aspoň kompletní. No já jsem tady. Tuž jo, tyž. Ne, dej sem pivo. Zbuďte ho, prase. Jsem nejen dehydrován, ale zároveň poněkud konsternován. Prouza, dokalo jste si nakonsternoval už včera v hospodě. A jestli nechcete naklánačku, až mě odvážou, jo? Tak fofrem zmlkněte. Kde jsou další? Jsem tu a stojím pri vás. No, při nás ať radši stojí pán Víček, čověče. A kde je Maňas? Ne, není tady. On zdrhnul, jo? Cože? Ne, oni ho pustili. Ježíš, teď vypil 4 flašky vína. Mimochodem, Demeter, musíte zapírat, jo? Že jste zmátil ty 2 naše kolegy z zasahovky. Páč, za to jsou až 4 knedlíky ve druhý cenový. Ale bacha, slyším kroky. Tak pánové vyhajaný, už si pro vás přijeli. A kdo, mohli se uptat? Jakej major s takovým hromotlukem? Maňa, pane zřízenec, ale vyndejte mu ten hadr z repráku, jo? On už vám nebude nadávat. Děkuju na 100 000krát, Parchante. Pánové, za porušení kázně a řádu vás čeká disciplinární komise. Nebýt tady podporučíka Maňase, možná jste byli všichni ve vazbě. Jaký podporučík? Jak to díky Maňasovi, dýť? Pane nadporučíku. Já jsem kapitán. Už ne. Maňas byl povýšen a vy degradován. Podporučík Maňas nejenže nepožil alkohol, vypil pouze 2 litry vody, ale ještě včas informoval zásahovou jednotku o vašem vyrvalu v té restauraci. To je Parchant, já ho... Já ti ten hadr radši bleskem vrátím, tele. Takže všichni obléknout, zaplatit nocleh a za hodinu vás čekám na akademii. Tak, Milánkové, hodem oblíkat, jo. Měnili jste si včera trenýrky. Měnili. No, pak mi řeknete, kdo s kým teda, no. Milánkové, a víte, co je taky dobrý, jo? Že mě degradovali, to až se dozví moje stará. Jo, tak tam mi takovou střihne, že mi schořej pen prs, kamarád. Pozrite se, máme zvonku a naše auto.
Kdo z vás má s sebou papíry? Ale ne, já už byl, člověče, já myslím řidičák. Ne, já. Fajn, řídíte, Demeter. Lukněte na to, člověče. Pusťte rádio, ať je veselý. A nyní pozor, zvláštní upozornění pro všechny motoristy. Ve směru Husická Jarov jede jedno vozidlo značnou rychlostí v protisměru. Ne, kdyby jenom jedno. Nejdeš poněkud špatně? Ve starostí Prouza jede dobře, ta paní už tam ležela. Sláva nezdar výmitu, nezmoklí jsme. Sklapni, čověče, už jde major. Ne, a Máňas. Máte štěstí, že nejsou lidi přáteli. Rozdělte se do operativních skupin a do práci. A snažte se, ať na včerejšek rychle zapomenu. Ale že vyváděl, co? Janka Učukový dědek. Tak nástup. Maňas, vy jste teda kámoš, děkujeme. Prosím. No, proberem to pak teda. Ale teď do práce. Utvořte známé, neznámé, teda dvojice. A sice tyto, Drahoš Mesány, Holcman já, Demeter Zhorný, Prouza a podporučík Maňas, no. Drahoš Mesány si oblíknou civil a budou chytat kapsáři do ulic, obchodňáků a tramvají. Holcman a já budeme chytat vochlasty do hostu, nepočkej mě blbě. Radši budeme na vetřín chytat uchyláci. Jo. Myslíš tím bez těch akvárek? No jo, furt nezdržuj. Jdeme teda z horní, vomrknou kumuly. Ne, přeci nezabasnu půlku mý rodiny. Demeter, jste orgán. Ojej, člověče. A výstavní? No tak, Prouza a podporučík, no to se, mě to vůbec nejde z huby, podporučík Maňas, jo? Moc by mě zajímalo, Maňas, jestli jste teď i pod prase, když se furt hrabete v noce, když jste podporučík teda. No nic, zase mě prásknete, jo? Takže vy dva budete hlídat exponáti do muzea, jo? Do kterýho? Do kterýho asi vejí Lenina, ty kamaráde, do Národního, ne? Divadle. Nechte to na mě, já vím, o čem je řeč a tudíž lze říci, že jsem v obraze. Jo, v kterým zase, no, jo, takhle. Něco nejasného? Všechno. No, je vidět, že s tím povýšením udělali dobře, teda. Pozor, rozchod. To je hit, co, člověče, to je v kremáci. No já ti říknu, já mám žíženě, že bych vypil mrtvýmu oko. Fuj, ty kanále, neříkej to, ježiš mě je blbě, ty tam nevíš, jak jsem včera vypadal, co, po tom kernetu. Hele, ty cikáni tamhle, lopaty pod hlavou, jo, to je život, vy. Ne, jste se měli líbučit. A to je drzý člověče, jak lázínská veverka. Hned ta babka, jak lízně pod to auto. Je z ní úplně šoufl. Po přechodu, babičko, po přechodu. Už dávno, panáčku. Co to říkáš, že není už rád ještě? Hele, tamhle ten uchylák, hele, ale ten je teda, to ti řeknu. Hele, kabát, jo, má na sobě klobouk, Vietnamky a jinak co? No a jinak nemá akvárko. No a jinak taky nemá člověče kalhoty a zejména ani trencle, čo by mě blbě, hele. A víš, že mi nějak taký člověče, i když kolikrát je lepší hezký chlap, než ošklivá ženská. Člověče, ty jsi s ním snad jedna ruka, ne? Že tě zabásnu rovnou tady. O, radši si koukej, jak tam hučí do tý malý holčičky. Hele, dělej zales, jo? Posloucháme. Holčička, pojď se strejdou, já mám tady v lese cvičenou veverku. Strejdo, a kde máš tu veverku? No tamhle mezi těma stromečkama v tom křavíčku. Křavíčku? A papa Voříšky veverka? To ví, že papa Voříšky to bude zčubrnět. A je chlupatá? No jaj, ta je chlupatější než strejda. A už tam budeme.
Hele, zavři hubu, jo, Spratku. Necháš jí ty chlíváku? Jménem zákona... Máš akvárku ty úchyly? Dělej, přijdej, nebo zdrhne prasa. Ty, jak je lepíha v buchu, šojči? Hele, vydrž, tamhle je zeď, jo. Dál už nemůže. A máme ti? Ty vole, on jí přeskočil. To je výška, pomoz mi nahoru, dělej. Nečum jak ty dýčověče. Jsi moc těžký. Tak udělej kozu. No, to ti děkuji, tyhle, a jak čudu teda. Ježiši, holčičko, pojď tady, ten hnusnej strejda ti už neublíží, víš? On utek teda. Kam byste chtěla jít nejradši se strejdama policajtama, cože? Já tě chci vykoupat. Čečím, že ona umíš jít z myšlenky? Že jo, víš? Tak jdem k řece. Sluníčko svítí, jo, ptáčkové zpívají, travička se zelená, tamhle se někdo topí, ježiši maria, tam se někdo topí. Pomáč, já neumím plavat. No my dva taky ne, taky tady kvůli tomu neječíme, čověče. Pojdem pryč, ten by mě rozesmál teda. Holčičko, a nechceš jít třeba radši se strýdama do Národního muzea? Nechci. No, ale budeš muset, víš, my tam máme další dva strejdy ještě. Člověče, hele, před muzeem ten chlap tady hážu peníze do kanálu. Co to děláte? Já volám Mečerovi. A teď je to kanál? Jo, já to neřek. Ale radši si ho nevšímej, to je nějaká provokace zas. Dobrý den, dejte nám prosím vás dva dospělí a jeden dětský, jo. Já nevím, no třeba do třetí řady, hrajete od 11, jo. Prosím vás, když jste v muzeu. Já vím, jsem blbej, ne. No, tak se mi to asi jenom zdálo, no. Protože jsme tady byli tady už dva takový... Myslíte policajti, jo? Jak to víte? On umí taky číst myšlenky, čověče. Dneska máme kliku na ty psychotronici, teda. Jak jste to poznal, čověče? No, protože hodinu stáli u mamuta a pořvávali na lidi, ať se jdou kouknou na chlupatýho slona. No, tak my se tam za nima kouknem teda, jo. Jo, jo, fuj, tajksel. Jo, on je vycpanej, tygr, čověče, fuj, ten je hnusnej. Nebo fuj, hele, tady chlupatej slon, čověče. Ne, je blbě. Nebo tady ta hnusná vycpaná bába, fuj. Vy taky nejste žádný fešák, panáčku. Ty vole, ještě mluví, ježiš, mě blbě. Na čelníku vidíte tady toho kandáta? Ale za prvé se říká sandát, jo. A za druhý TV ryba. Takový kandáty, ale mám na chatě v davli. Ty já tam chytám na housku. No, já furt tvrdím, že rybáři jsou prolhaný náhrod, čověče. No fakt, takhle velký. Pane náčelník, mám tu jeden problém. Jaký problém, čověče? Ven s tím. Já mám takový pocit, že se nás kdosi snaží mystifikovat. Jak mystifikovat, jako? Tak například mi není jasné, jak tato zvířata v přírodě obecně plachá přiměly ke strnulému postoji bez mrknutí oka na odiv návštěvníkům a považte po celý den. No rozkecal jste se pěkně, člověče, ale já vám odpovím tučně, jo. Teda stručně. Jsou vycpaný. Některý teda, možná. Dobrá, připustíme, že tuto vaši alternativu lze akceptovat. Ale jak mi například vysvětlíte podivné nápisy u jednotlivých exemplářů? Co je prosím vás například taková vulpes? A mluvila, nebo vulpes, vy jste ji viděli, jo, tady někde? No, tam nahoře nad schodištěm v mezaninu, nad portálem. Ukažte, člověče, to chci vidět teda. To bude asi nějaký skříženec, ne? Nejspíš vůl ze psem, teda ještě, že fasuje mlučáky teda, jo? Co kdyby tady byl třeba prasopes, jo? Nebo krysolet, člověče. Fuj, mě je blbý, ukažte. Hle, tam to je. Co blázníte, inženýre, teď je to obyčejná liška? Bystrouška. Držte hubu, vy poporučíku. No dobrá liška, ale co ten podivný nápis? No jo, člověče, vulpes, vulgaris, to byl asi nějaký zprostňák. Ještě, že tenhle nemluví. A nemohlo to být nějakou čirou náhodou, napsaný slovenský kvůli turistům? No jo, člověče, Hrtman, asi máš pravdu. Leč jeden důkaz je nevyvratitelný. Kdo si nás zle klame? A jak, člověče? No ve druhém patře jsem objevil jakousi podivnou nádobu.
a u ní bylo napsáno, že je minimálně 2500 let stará. Co je? No a co má být? No hlavně, když nemluví, ne? Což to nechápete, že jde o podvod? Vždyť je to zřejmé. Přátelé, vždyť to bije do uší 2500 let. Vždyť máte teprve rok 1993. No tak to je fakt divný teda, člověče. Hele, pojďte pryč, jo. Blbce z nás tady nikdo dělat nebude, teda, jo. Poplach, Ježišmarja. Má někdo igelitový pytlíky? A to není nálečuj, že jde alarm. Já vím, ale mě je blbě. Hele, Maňa si žene a pěkně vytřeštěně. Co pak, Maňa? Průser, průser. Ukažte kapsy. Nic, aha, počkejte. A to je ten váš levnej kandát, co? Co pak vám přeskočilo, čověče? Já jsem se chtěl blejsknout v davli v hospodě. No, Maňas, to jste v pěkný maléru teda, co? A my taky, Ježišmarja, pryč, no my taky, zdrhejte všichni. Hele, tamhle vidím dvě komuly. Pojdem si poslechnout, co si povídaj. Ale nenápadně. Ne, holka, ti musím říct bezvádnej farbo policajte. Normálně oni šli střílet kance a místo kance trefili náčelníka. Tak ho hodili do carevny a jeli s ním do nemocnice, tady na Bulevku. Asi po 3,5 hodinách vylez chirurg a říká, pánové, ten průstřel nebyl smrtelný, ale proč jste ho vyvrhli? Tak tohle to přehnala, kamaráde. Teď ji sebereme s tím jejím amantem, tadyhle, co má. Tak se legitimujte, dámy a pánové, dámo a pane. Nemůžete mě legitimovat, prosím vás, já jsem poslanec. Já mám imunitu. Ne, od včerej z kauzy nemá zmilačku. Je, nazdar Demeter, co tu děláš? Ty už máš po službě. A co ty, dědo, nechceš? Ne, neblbni, segra. Neposlouchejte jí z horny. Ona není taková, ona je slušná holka, ona jenom hledá ženicha. A teď mi vysvětlte, slečno, kde jste vzala peníze na takovej kožich a na tu kupu zlata, co máte na sobě? Ne, to je dlouhá historie, pane komisáři. Já jsem začínala úplně od píky. Skutečně? Ne, pane nastražmistr, pusťte jí, ona se napraví, já už jsem pro ní sehnal ženicha. Tak se ho nevyflákneme a jdem pomalu nahoru k muzeu. No, tak co, pánové, co kumuli? My jsme žádný nenašli. No, tak pojďte na tramvaj a jedeme zpátky. Možná kapneme i na ty dva zbytkový, no. To je ten, ne, drahoj jsme sány. No, uvidíme. Nevěř, o kolkej nám jde elektrická? Tuž to nevím, no. Jo, v Praze moc šalinou nejezdím, no. Ještě tak krtkým na kačeru. Myslíš, že se dá to nějako zjistit, alebo? Tož já nevím. Pozri, to je to napísané, nevíš, kolik je hodin? 14:15. No, tak ti děkujem, zase nic nevím. Koukej, šalino, a čtvrka, hele, koukni se. Koukni se ten strýc, jak si ťuká do okýnka. To je podezřelý, ne? Ale jak se půjdeme opýtať, potom už tu nebudeme ingonginto. Tož co včíl? Sa dohovor s tým chalanom vedla. Nech sa opýta za nás. Poslouchej, Hogary, jdi se zeptat toho strýce, proč tak bouchá na to okýnku. Proč já, vole, zeptej se sám, ne asi. Tož já nemůžu, my jsme tajný policisty a jsme tu ingonginto. Já se teda zeptám. Hele, tak mi řek, že vystupuje stanice Bubny, tak aby nezapomněl, tak si Bubny na okýnko. Tož děkujem, no. Ty, a není to divný, tože on vystupuje v Bubnech a bubnuje si prstem na okénko. A my včili jdem důli na malou stranu a já tež neuchcávám. Je tak hlasno, ľudia se obzerají. Pozri, ale ta baba, pozri fasa, čo? Ako máte prstníky na dzgane vo vystrihu? Tož já se zběhnu kouknout blízko. Hele, draku, ulítni, to je moje buchta. Nechceš náhodou jednu do huby? Tož to jo, a druhou když tak do ruky. Hele, draku, jestli chceš do někoho hučet, jo, tak se huč do toho druhého Ferdy. A ne do mojí buchty. Vypadněte z té tramvaje, dělej. Počuvaj, vyzerá celkom jako na mosúrený, radši pojdeme, lebo kvůli jednej babe mať nohy dolamané se, myslím, neoplatí, ne? Pojď. No to už jdem, no. Ježiši, co jste to zase? My tady hodinu a půl tuhnem na tramvaj. Jo, čekáme tady jak pitomci. A oni udělají malér v tramvaji, no. Takže s ní nesmíme, že jo. To je fajn. Takže budeme čekat, no.
Ne, tak si něco zahrajeme. Co to je? Cože? Domino, jo? Ne, tady je kulička, tady není kulička. Tady taky není kulička, ty jsi na kuličku. Pani, zkuste to. Teď tam byla. Dobrý, jdeme se, ryší kula. Pani, ten vás převez, co? A litr v trapu. No tak ještě, pane, vy pojďte, zkuste štěstíčko. Víte, že se to nesmí hrát, jo? Proč by se to nesmělo, když to je živnost jako každá jiná, jo? Navíc je demokracie, takže je každý člověk, jo? Musí se dělat, co ho baví, ne? Hele, stáhni ho o 2 litry, ať vidí začet toho loket. Ne, Hotman, jdi mi dělat volavku. Ježíš, to radši ne, mě už dělal kozu hňu. Ne, tady je skořápka, tady taky skořápka. Tady je kulička, tady není kulička. Tady taky není kulička, zamícháme, jako v Monte Carlo. Jedeme, kulička, není kulička, je. Pane, kde je kulička? Ty jsi na kuličku. Jdíte domů, je to naše ostanovka. Hele, jejda, jdu po nás čejení. Ne, to jsou Čečenci. To je jedno, co jsou zač, ale proč mají bouchačky, to mi vůbec není jasný teda. Nechci nám náhodou ublížit. No, to by bylo, babíčko, to bys čučil, kamaráde. Hele, jede z pása. To je tramvaj. No, ty seš blb. Rychle nastupovat. Nastupte rychle, velím k ústupu. Všude dobře, u nás dej líp. Tramvajáků, odjezd na akademii. Sednout, stýk! Sednout, no, to bylo lepší. I v úvodu dnešní hodiny vás chci upozornit, že Maňa se rejpe v nose zase. Podporučíkům Aňasi, co jste viděl včera v muzeu, kromě kandátů vašich, cože? Chlupatý. No, pochopitelně jsme tam byli všichni. Ne, chlupatýho slona. No, a viděl jste ten jeho nos? Jak to vás čeká, co nevidět, čověče? Já nechci. Tak se porád nerejpejte, člověče. Ale teď dříve, než zahučíme do nějakého maléru. Ne, teda, zhodnoťme včerejšek, jo. Sklamali mě ti to. Čtu. Maňas, Zhorný, Demeter, Prouza, Mesány, Drahoš, takže všichni. Drahoš, co to bylo? Včera, cože? Což já, když vidím pěknou babu, tak se neznám. No, tak se koukejte oženit, jo, usadit a založit požár, teda rodinu, jo. A do půl roka nebudete ženský moc ani vidět, ale to vám garantuju, jo. Pak už jsou jenom 2 možnosti. Za prvé, chodit do vykřičenýho domu a nedělat ostudu na ulici. A nebo si to doma pořádně zařídit, jo, jako já třeba. Já měl psa, jo. Ten byl blbej víc než tady Maňa se Zhorným dohromady, jo. A tak jsem ho vzal jednou na cvičák, jo, a říkám, hele pse, jo, poslouchej. A on neposlouchal, jo. Tak mu říkám, hele, neblbni, máš podmínku. Poslouchej, on zase neposlouchal, tak říkám, hele pse, máš podmínku s výstrahou, jo, už mě netoš. A on zase neposlouchal, tak jsem vzal pistoli a odbouch jsem ho. Už jak to má společné s ženskýma? No ne, no tak moje stará má podmínku a tchyně podmínku s výstrahou, jo. Tož tým hambincu já už jsem byl, no, jsem došel a se zeptali, kolik mám peněz, já říkám 13 korun. Oni za ty prachy si to můžeš udělat sám a pod mostem. To se vrátil za hodinu a oni co zas? A já, tož bylo to dobré, tady máte těch 13 koček. No, tak takhle ne, čověče, musíte se všichni odreagovat.
Založíme muzikální soubor, jo? Ne, já umím hrát na harmoniku. No a já na trumpetu. Tože já krásně zpívám. Já zase dobře hraju. No, nejlíp na nervy, člověče, no. A když mluvím pro Boha, tak se než zase nešťouráme. Ježíš, on už se rejpe v noce v obou ruč. Já jsem specialista zvukař. Již v 7 letech jsem vymyslil a sestrojil Van de Prousus generátor. Ovšem sejmout zvuk bylo vždy mé hobby. Prouza, ještě cekni, jo, a sejme tě z horní, na 3 doby, člověk. I když nakonec teda dobře, no. Tož koupíme nějaký kazeťák. No, to je drahý, člověk, koupíme v bazaru nějaký magiš. Kolego, na slovíčko. Jo, už letím. Vezměte si ruce schopného člověka, například podporučíka Maňase, a ujíždějte do Kbel. Zřítilo se letadlo, za 15 minut se mi hlaste z místa katastrofy. No jo, ale s tou naší plečkou tam budem tak k večeru. Vše je zařízeno, tady máte klíčky od mého služebního vozu. Ježíš, děkuji. Myslíte ten Mercedes, jo? Ovšem, ale opatrně a s citem. Tak, mládeži, byl jsem pověřen důležitým úkolem, jo? Ježíš, ještě teď mi jde hlava kolem z toho, jo? Kdo tu má po mě nejvyšší hodnost, Maňas? Jo. Dobře, za trest jedete se mnou a ostatní pod vedením nadstražmistra z Horného vyrazí nakoupit nástroje. Jasný? Jasný. Maňas, čučíme? To je fáro, co? A na co je tady to kolo? To je volant, ne, Joudo? A ten klacek? Klacek, jo, to je řadící páka, člověče, tím se řadí, koukej, hele, hen, vole, hen, vole, hen. No, abys to pochopil, jak ona, co to je. Podporučíku. A co ta hvězdička? No, ta hvězdička, to dáme vepředu, myslíte, jo? No. No, to je... To je zaměřováč na lidi. Ne, tak zaměřte mi tamhle tu paní na kole. Bez problémů, hele, už jedu 90, jo, 110. 170. Člověče, se ty klidně, nevlíte se. Moc to nefunguje. Kdybych neodevřel dveře, tak jsme ji nedostali. Ježíš Maňas. Hele, že vy, když jdete takhle v Mercedesu, tak se nedloubete v nose, co? To ne, ale mě se chce celou cestu na záchod. No, mě taky, hele. Tak se tadyhle vyčuráme a do vody pěkně. A schválně kdo dál, jo, že bude. To je zajímavý. Jak to, že se vám dole dělají ve vodě kola a mě ne? No, že jsi nesundal kalhoty, ty. Maňas, ty jsi ještěrt. No, hele, a jsme tady. Hele, Maňas, ruka tadyhle. Je a nohy. Maňas, vyndejte protokol a sepište to. Co to je a ir suise? No co, asi Němci, ne? Počet obětí, co tam mám napsat? Napište všichni. Příčina nehody. No to nevím teda, co bychom tam načmárali. A co to bylo za letadlo? No co, proudový, ne? Tak já napíšu, že vyply proud. Ano, z vás bude plukovník při vaší blbosti. No nic, je to sepsaný, tak jedem zpátky. Tak pánové, tady jsou hudební nástroje. Jdeme dovnitř a každý si vyberete, co potřebujete. Dobrý den, já bych si chtěl koupit tady tu červenou trumpetu. Já jsem zvukový mistr, hifista. Já bych prosil tamhle ten kotoučový magnetofon. Ne, já si vemu tadyhle tu tahací harmoniku. No, tak pánové, ten hasičák, jo, a ten dvouplotínkový vařič, ten bych vám snad dal, jo. A ten radiátor si snad odmontujte sami, teda. Ježiš, ty drapas, co? Hele, Milánkové, zbalte se a vypadněte, vy umělci. Kdyby si vás nadporučík Sobota ptal, tak mu řeknem, že měli zavříno. A aby mě někdo z vás schodil. Jdeme. A nepůjdeme jako nějaký stádo, ale pěkně ve tvaru. Pochodem, vchod, leva, leva.
co je to tady za lejstro? Pozor, pozor, vyhlašujeme konkurs na místo velitele útvaru. Požadavky. Aktivní znalost dvou světových jazyků, 5 let praxe v oboru, vysokoškolské, případně středoškolské vzdělání. No jo, nechcete se přihlásit, maňas? Ani ne. No, bych vám ani neradil. Tam byste pěkně pohořel, člověče. Jestli teda ještě existuje nějaká spravedlnost. Hele, co tu mám tady na stole? Upozorňuji vás, že dnes v 15.00 vykonám nečekanou kontrolu vaší činnosti. Postel zema. No, ježiši, Maria, se kruse. Kde jsou všichni? Zorný, Zorný! Tady jsem, pane kapitáne, pane nadporučíku. Já si tak na ty hodnosti nepotrpím, klidně mi můžete říkat, ale jak jste zvyklý, člověče. Hele, honem zažeňte ty případy po učebnách, jo. Ať se věnujou studiu, přijde kontrola. Provedu. No, tak tohle snad dobře dopadlo, ježíš. Hlavně, aby se zas něco nestalo, mě blbě. Dobrý den, jdu se... Co to vyvádíte? Anna. No, to snad není pravda. Podívám se raději vedle. Dobrý den, já jsem... No, co to má znamenat? Co se to tu děje, sakra? Vstupte. Je to překvapení, pan major. Vždy připraven sportu stát. Seďte, nadporučík. Můžete mi laskavě vysvětlit, co se to tu děje? Cože? A co jako? No, ve všech kancelářích sedí vaši frekventanti a dělají nějaké hen. Cože? Oni už jeli, jo? No nic, promluvíme si později. Zatím nashledanou. Fuj, to se mi ulevilo. No a teď si půjdu mrknout, jo. Kdo se nám to hlásí na velitele útvaru? To jsem teda moc zvědavý. Jo, on tady nikdo není. Jo, tadyhle. Ale co tu děláte, Demeter? Snad se nehlásíte do konkurzu. Vy máte 5 let praxe v oboru. Ne, nemám, ale už jsem 3x seděl. No a 2 světové jazyky umíte, jo? Neumím. No a neříkejte, že máte vysokoškolský vzdělání. Nemám. A středoškolský? Taky ne. A co tu teda děláte? Ne, já jsem vám jenom přišel říct, abyste se mnou nepočítali. No, no to se mi ulevilo teda. Ale teď pojďte se mnou, jo, zpátky do učebny. Ostatní už tam čekají. Kromě Drahoše, co je Drahoš? Cože, já mám problémy. Jo, s ženskýma, ne? No ne, ale to, že mě a tatovi vrátili kus půl. No, tata je moc starý a já nevím, co s tím. No, tak to stará jsem bez problémů, čověče, já náhodou vím, lejte. Tak na kus pole dejte brambory, jo, na kus dejte mrkev a petržel, na kousek česnek a cibulí, no a na zbytek, já nevím, třeba slepice. Tož to je dobrý, no, dobrý nápad. No, vidíte, no, a hned je veselejc, ne? No, nechcete za tu radu dnes ke mně zběhnout dom? Já dnes dělám grupní sex. No, to je... To je docela jo, čověče, děkuju. Kolik nás tam bude? Tož když vymete svou ženu, tak 3. No, to jsou pěkný forky teda, čověče. Helejte tak šup do třídy, pánové, vstyk. Sednout. No, teď vás trochu provětrám, jo. Budu klást otázky. Třeba podporučit maňas. Téma? Užitek. Jaký užitek? Z husy. Jo? Co nám dává husa všechno? No, tak rychle. Sádlo. No. A co ještě? Sádlo. A tak počkejte, na čem spí váš táta doma? Na mámě. Ale nechce toho člověče. Na zemi nebo co? Na posteli. No. A vy spíte na čem? Taky na posteli. A čím je táta přikrytej? Novinou. Ale nedělejte si ze mě srandu, člověče. Čím jste přikrytej vy? Peřinou. No, vidíte, já jsem v peřině, co? Peří. No, hezký. A co nám dává husa teda? Sádlo. No, tak si zase sední, Joudo. Čověče, no, bravo, opětně teda. Tože já mám ještě zase jeden problém. Jo, zase s tím polem, jo. Tož to ne, ale já mám dnes rande a nevím, jak na to. No nic, no, půjdu s váma. Budu vám radit, ne? Hele, tak já zalezu tady do křoví. Zalejzám takhle. No a budu vám radit a hlavně dělejte všechno, co vám řeknu, čověče, jo. Ahoj, miláčku. Dobrý den, no. Co
Sedni si k ní na lavičku. Cože? Na lavičku, k ní se sedni. No a sedni si k ní blíž. Co? Blíž. No a teď jí chyt za ruku. Cože? Za ruku. No vidíš, no a teď jí chyt za trup. Co? Za trup. Ta-ta-ra-ra! Ježiš, to je blbec. Já radši se zdekuju někam, jo. Na to, nad tím má navrch teda i ten blbej maňas. Podporučík. Je blbě. Horný, je nějaká pošta? Tady něco je, já to neotvíral, ale je to svatební oznámení. No, ukažte, co zase Zeman trojčí, ne? Ze skladbama, ne? Že si nedá pokoj, kozel stará taky. Že to není Zeman, hele. Drahoš Vojtek a Eržika Demeterová si dovolují oznámit, že dne 13. ve 3, ježiš, to je dneska a za hodinu, budou odání a dítě pokřtěno na obvodním úřadě v Karlíně. No nazdar. Všichni jste srdečně zváni. Jo? Cože? No tak to je něcíčko teda. To jsem ještě nežral. Ještě aby Maňas tak dostal generála, člověče. Zorný den. Tak jsme to stihli, člověče, ale paráda, co? Hele, člověče, hele, Zeman brečí, tohoto vzalo, víš? Čože ty Demeterovi mají příbuzný? A jeden je jak druhej? No, to zrovna ne, člověče, Maňas. Vyndejte tu pracku, člověče, ježíš, až po loket v nose. Na svatbě. Já velmi nelubím sobáše. Asi zvyknete, člověče. Ale když ji tak vidím, jo, tak asi opravdu člověk je z opice, ne? No, ty se nespěj, člověče, ty jsi rovnou z blbce. Ale člověče, koukej, ty ten uchyl z Petřína ještě odává. Člověče, ne, abys ho sebral, nebo Drahoši vůbec neboženíme. Ježišmarja. Vážení snoubenci, Drahoši a Erziko, rozhodli jste se pro vážný krok ve vašem životě. Dnešním dnem spojíte své životní osudy ve svazku manželství. Bok po boku budete prožívat dny plné štěstí, lásky a porozumění, ale přijdou i dny, které vyzkouší pevnost vašeho vztahu. A právě v tyto chvíle si buďte vzájemně oporou. Vzpomeňte i na vaše rodiče, kteří vás zahrnovali péčí a láskou až do dnes. A alespoň v duchu jim poděkujte. A nyní táži se vás, pane ženichu, berete si dobrovolně za ženu, jde přítomnou slečnu. Ne, to je slečna jako já poslanec. Demeterovou Erziku. Ježíš, on si neví rady. Ano. A nyní vy, slečno, táží se vás slečno nevěsto, zda si dobrovolně berete za muže zde přítomného pana Vojtka Drahoše? Ano. Protože jste splnili všechny náležitosti, které předepisuje český právní řád, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Prosím oba snoubence, aby si vyměnili snubní prsteny a nyní vaše první manželské políbení. Ježíš, mě je blbě. Hele, už uplácený, já tam mám rovnou seberu, nej. Hele, nezdržu, drah už máma. Tuž děcka, jdem na hostinu. Ježíš, to je hezká putyka, člověče. Hrajou tady dokonce cikán, příbuzný vaši, co? Tady to se zmrzkáme zas, teda, to nechci vidět. Pojďte, Judové, berte si, dneska to je zadarmo. Se napráskneme dneska, co? Člověče, to je žrádla mě blbě. Hele, Zeman, do pytlíčku, hele, pro Evičku, co? Zeman, domů, co? To je vykuk, teda. Drahoš, pojďte taky, vemte si, ne? Když se dneska ženíte, člověče.
Jsi nabídněte, ne? Z cizího krev neteče, prej. No jo. No a co Drahoš, a co zahrádka? Už to tam funguje, jo? Tož to jo, mrkev mám největší na okryci. Petr žil tyž. A i ten česnek z toho cibulí jde, ale ty slípky moc nendo, asi jsem je dal moc hluboko. No jo, to se bude muset ještě dořešit nějak, no. No, hele, nebudem to zdržovat, aby nám to nevystydlo, ne? Co je dobrýho k jídlu? Tož já nevím, no. A k pití? Tož tam je všechno, no. Tož pojďte šit si dál, berte si, co hrdlo ráčí. Je tady víno, je tady rum. Je tady ferné. To stejíš, no. No, tak to bude špatný, ale to budu mít chodidla sevřený v pěstě zase večer. Hele, co to je tady? Jaký zelený rybí svět, nezralej, nebo co? No, tož to ne, to je hrášek. Aha, ale berte si všichni, co kdo chcete. Ne, zamere kere lentilky. Neřvěte tady, jo, a seberu rovnou na svatbě. No, co ty do nás dle tlaky, ty? Zelená palice. Pánové, hle, ježiště, zavolá Maňa se na tebe asi, což je. Pánové, uklidněte se, ať nevyvoláváme rasové nepokoje. Jaký rasový nepokoje? Víc jsme lidi, ne? On je černý a jsem bílej, no. Kdo je víc? Poslechněte, Demetere, jak jste to dokázal, že jste Drahošovi vnutil svoji ségru, co? Ne, tak to už to vypadalo, že ji nevdáme vůbec. Ještě ke všemu už má 4 děti a nikde jsi nechce. No jo, hle, ten Drahoš to je dobrý máslo, viď. On si ji vzal i s nějakým bubákem. Víš takový ten malej černo. No jaký by mělo mít to dítě barvu? Ne, neprovokuj ty vole, nebo uvidíš vole. Ale vy vodněte se na něj, víš, jaký to je blb, no. Hele, pane majore, což je? Dáme si panáčka. Sami dobře víte, co jste minule vyvedli. Já vím, no, ale je to svatba, ne? O svatbě se snad můžem trošku cáknout, ne, což je? Přineste flašku něčeho dobrýho. Ne, nedělej tlaky do hlavy, ty vole, já mám brachu, ten v kriminále byl. Ten má břitvu, já mu řeknu, vole, udělá žízi a hlava na 3 půlky, vole. Vole, přestaňte se už čekat a pojďte si zaspívat radši třeba nějakou naši, já nevím, poslední bylo slova, dejme se na pohovra internacionál. Ne, už nás nebudou vidět taky, ty vole. Takhle zničí svatbu mojí ségry. Až řeknu krleš, tak se na ně vrhneme. Krleš! Maňa, sklonš to sluchátko, pojď tam hlasnou čoveče, tady nebo život a ty tam někam žvaníš čoveče, prosím. Do těch! Hlava ne hlava! Ta byla pěkná, jo, na boku, pěkně. Maňa, sklonš to sluchátko, ty vole, ona zase prásknu. Tak, a Maňa si je pod rukovník. Pánové, nebraňte se, to nemá cenu. Zeman, divný co, jedem na záchytku. Major Zeman Prej, podporučík Sobota, podplukovník Maňa. To je žvanec. Ha ha ha!